To v prdeli, to je sprejovač, který trefuje. To je v prdeli. Samozřejmě, protože... PIČO! On sprejem udělal stovku na mě! Hned udělal stovku sprejem, jenom pouhým sprejem. Prohrát na takovémhle placeu mě sere víc, než prohrát na začátku. Furt to samé. Co? Já to mrdám, to je taková píčovina. Tě prostě kunda vysprejuje vymrdána spíčená, vole. Když pušuješ, to nechápu, vole. Koňská spíčená hra, dementní. Ty jsi zulevil. Co? Úplně jsi zulevil, že? Jo. Pojď, pomazlím tě, ne. Pojď. Ne, nebudu mazlit. Nebuď smutný. Ne. Kokotina. No. Ponadavej si. Auk dává přes stěny, ty debile. Jde? Dead. Spravil. Dělej. Mě tam běž, fuck it. Já jakoby já se snažím, jo, ale... Mě moc se chtějí nechat. Já dostal midair! On je finish, ne? Ne, ne, ne. Jo, aha! Píčo, to je dobrá hra, mua! Může fungovat kvé, jako... Že něco trefit. Nevědou náboje prostě. Když mám nejvíc free shot, kámo. Kámo, já to jebu legit! Prostě do píče, já se trefím za 30 a pak... No ne. To je fakt tak unfunny ta hra, ty píčo. Jo, super, takže sem nesmím. Super. Na piču. Tak na piču a prdel, vole. Pičovina. Vůbec žádnou šanci nedostanu. Nulové zbraně, nic. No. Kolik máme? Ale mám 6 kilo, 16 minut. Myslím, že 17 dám. Jedno! Omdy! Ty kurvo! No já to můžu jebat. Za 30. Ale resetuj! Kámo, držím zeď a točím! Jo, kolečko, je strašně proukazí. Sežete si na iMessage, ale máte schromil reset. Ty pičo, kámo! Spičej mu start, zasranej kokot, ať už táhne do kanceláře z dovolený, kurva. Já mrdám, kámo, já mi dojde matrocha, peštrn, když tam potřebuji jednu stěnu. Mrd, kámo, tenhle fight, totálně se užívám. Já to ještě lůznu, prostě, chápeš? Mě na pičo ležet. Teď mi napsal do DMs, jestli s ním nedám 1v1, a tak jsem mu neodpověděl, ale mi teď popřál raka. Konče, to jsi mu dal jenom na... GAMOJ! Kamo, nemáš. Dobrý, ten týpek má makro. Ten týpek má makro. A plus je v chatu, když stream snipuje. Ježiš, to je braindat. Má makro, dobrý, nemůže mě vzít zbraň, když já mám všechno, kromě zbraně, to nejde, má makro. A ještě já jsem točil kolečko. Což už mám to kolečko jak makro. Dobrý, má permo, a tady 4 zprávy. Vyhovujou nové bindy, dneska dobrá nálada. Ani do píče.